Dobrý. Vy jste otec Daniel. Oče, prosím, můj muž vás... Jsem si představil Míru, ale nevím proč. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste otec Daniel. Ano, kdo se ptá? Já nevím, ale co... Dobrý den. Vy jste otec Daniel. No, to jsem já. Jste zase vy. Ta kurva skurvená. Vyjebaná. Ty tady na mě čumí smrdí. Ty kundo jedna. Dneska je čtvrtek, dneska mě vyplatíš. Ještě dám nic. Ne, tak k tobě. A vy jste otec Kýks a ty pak, až bude tady ten záběr, tak vyskočíš a řekneš. Jo. Moja, nebudu skákat, jsi idiot, ty vole, nebudu skákat. Hele, ale... Jakže se říkáte? Dobrý den. Dobrý den. Vy jste otec Daniel. Ano, děvče. Takže na 10. 17, takže na 10. Ne, tak v 9. V 9 mám ši, takže na 10. Dobrý den, oče. Dobrý den. To je otecky. No, šel taky každý jiný. Děkuji. A mě nedonesete? Tak já vám udělám. Já už nechci. No, ono si měl sednout. Ale mikrofon. Nemá mikrofon. Ty to dám. Co se stalo? To bylo dobrý, je. Tu dej, dej mu ten mikrofon, vlastně mám mluvit. Já už nechci. Ale to... Co jo? Tady máte. Děkuju. Mě nedonesete. Tak moment. Jdi do... Než začneme, musíme se vůbec přesvědčit, jestli to zlo vůbec je. A jak? Přinesete mi všechny mince. Než začneme, musíme... Co si dal za pohled, já jsem to viděl. Budou se na mě smět, no. A tak on to nesmysl. A tak co mám? Ty zmrde. Tě nechám dneska být. Co má rodič 2 týdny? Tak pojď ty démone, pojď. Jaro. Tak pojď, ty zmrde. Počkej, co mám Tak pojď ty hade. Co tě vole? Tak pojď ty hade. Oče Danieli. Ty čurák. Tak pojď ty hade. Musíme zjistit jméno tohoto démona. Dobře. Proč? Koho Démone z temnot, sděl nám své jméno ve jménu Ježíše Krista, pomáh. Démone z temnot. Co? Sděl své jméno, jo. Ty démone, my se tě nebojíme. Byl jsi stvořen pro poslušnost, ty konino. Konina jednou, konina navždy. My se tě nebojíme, démone. Byl jsi směje, more. My se tě nebojíme, démone. Byl jsi stvořen pro poslušnost. Jednou konina, pořád konina. Amen. On jenom stojí, more. My se tě nebojíme, démone. Byl jsi... My se tě nebojíme, démone. Byl jsi... Směje, more. My se tě nebojíme, démone. Byl jsi stvořen pro poslušnost. Jednou Co ale směje? Tak se zakryne. Ne, nezakryj. My se tě nebojíme, démone. Ale já jsem se nesmal. Ty zmrde, ty buzerante. Tebe nechám dneska vyhodit. A to ti přísám, na tebe půjdu já marodit. Ty chlapa dělat nebude. Tak a dost, děvko. Řekni mi svý jméno. To jsem já, Petr Jackson. Otče, tohle nemůžete. Tohle do vymítání nepatří. Co tam patří, ty zmrde? Tak a dost, děvko. Řekni mi svý jméno. To jsem já, Petr Jackson. Otče, ale on ještě neřekl to zdraví, ale to, že volá. Tak a dost, děvko. Řekni mi svý jméno. To jsem já, Petr Jackson.
Zdraví tě. Davide! Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého, prosím pomoc tomuto tvoru, až najde světlo. Ať jeho duše spaše. Co jsi byla? Soustřeďte se. Naker more. Jak malý Jarda. Co je? Debil. A proč oddychneš ty Ne, já dělám jako, že kejvu hlavou, no. Jak malý Jarda. No stopni to, počkejte najednou. Ty si mnou mluví, Davide, ne? Jak malý Jarda. Soustřeď se. Na co? Jak malý Jarda. To je prostě, ty Jak malý Jarda. Soustřeď se. Ano. Ty, bídný červe, ty špíno z pekel. Opustu to Bovnici. Odejdi, Ludvo. temnoty a temnoty a tuláku šedě prohlašuju toto místo za výzku světla. Nárokuj si. Vy smrdidva! Tady dole mě budeš hulit, režisér. Nažeň bestii hrůzu, pane. Nažeň bestii hrůzu, pane, zhasni boží světlo, vyžen... Nádech? Nažeň bestii hrůzu, pane, zhasni boží světlo, vyžen z nebe z tohoto démona. To je jako mě vyhodila máma za to, že jsem kouřil trávu, víš? Za ve jménu Otce, Syna, Ducha Svatého. Cíplotino. Vyboží. Au. A ty jde vidět. Au. Au. Ty natáčíš. Nařizuju ti ve jménu soudce živých a mrtvých, opust tohle služebníka. Nařizuju ti ve jménu soudce živých a mrtvých. Nařizuju ti ve jménu soudce živých a mrtvých, opust tohle služebníka. Ne, řekl konečně. A co dali bomba? No. Buzera, Máš to, Luka. já jsem nezabral do videa.